Toto je vložka zámku z vozidla Ford S-Max. Pro otevírání se používá planžeta HU-101. Ta planžeta má na jedné straně 6 předvrtaných dírek a na druhé straně 4. To znamená, že ta vložka má celkem 10 stavítek. Řekl bych, že patří mezi ty složitější, protože opravdu ten cit tady je strašně důležitý. Na ten napínák není potřeba skoro vůbec tlačit a s těma jednotlivýma stavítkama musí být opravdu jemná práce. Neměly by se zasekávat a neměly by vytvrdnout. Potom je vše špatně a musíte začít znovu. Takže nikam nespěchat a v klidu se věnovat práci s napínákem a s vypichovacím hákem. Opravdu to není na minutu a ten cit je tady strašně moc potřeba.